Já nevím, hele. Asi jo, asi ne. Takže jo, nevole. OK. Tak asi já nevím, mluví sám. Ne, ne, není. Je. No tak víš. Není. Počkej, počkej, je zapnutý nebo je čistý? Jo, ne. Nevím. Já taky. Asi ano. Pšt. Zahnědím. Zahnědím. Je. To čo ti dal? Jo, no to má scope, aha. No. Jak je to auk? Nedošlo mi. Ne. Nevím, kde je druhý. A tam za vlakem. Kde? Piči si. Tam vzadu. Gotcha, bitch! A vidíš. Zase pořím tě. Nice, pekně. WTF, kdo nadává Slovákom do Maďaru 2019? Já nevím. 2012 tipy knížka, vieš? Mhm. Tipy knížky, vole. A nosíš sandálky v ponožkách? Teda... Cože? Cože? Jaký s... Opačně. Opačně, vole. Opačně, víš co? Ponožky v sandáloch, kurva. Ponožky v sandáloch. Ponožky v sandáloch jsem myslel, nie sandále v ponožkách. Jo, jo. Tiež to nosíš? Ne, nenosím to už. Ok, ok. Tak asi čtyři... Too much. No, too much, no. Sandálky si obuj. To môže, kde? Oh. Lol, you suck. Má behop skripty na 800%. Prej, you suck, ale... Tak ich pomeráš, chávať. Hey. To nemá zmysel vôbec ani uhrávať. Presne, tak pôjdem P7. Yeah. No, píče, vole. I'm ver, to ešte niekto používa? Ja nevím, ale sú to pekný píče, vole. Tvoje papuke. WTF, veď to tak už pred 2 roky bolo aktuálne. Dvakrát? Už sa točí. Už sa točí. Dámy a páni, asi tak Wingman v kocke. No, asi tak, no. Čo to musíme zažívať, do prdele. Tak jo, pokud tu nebude 11 lajků, tak už nikdy nezapneme CSko, jakož tady jsou podělaný hráči, kteří musí podvádět, takže si naserte, pokud tady nebude píča jedna. Pokud tu nebude 11 lajků, tak už nenatáčíme žádný CSko, že jo? Jo. A u Killmana taky 11 lajků, jestli ne, tak... Tak na tretej časti. Aj na druhej, aj na prvej. Hej. Na všetkých častiach, ak nebude 11 lajkov, tak odchádzame. Presne. Jaký biznis? Jo. Akože toto nás stojí čas, víš co? Myslím, aby sme dělali nejaký veci iný. Choď už to vyrašovať. Jo, pôjdu s takhle vypemné, víš co? Presne. To máš úplne jedno. No. Ty debile, jsem se lekl. A jsi se dostal na zem, vole. Ještě pozri, jak se tam točí na tom onom plente. To je pičus. Minus jedna. Aspoň máš kill. No, no, no. To nemá ani cenu, to nemá ani cenu, hele. To stá jinak jako za srandy to zabrat nedá, to je prostě čistý trash, ty hráči. Není to ten stejný, co hrál proti nám? Hej. Není to ten stejný, co hrál proti nám? Kde presne? No ten Rusa. Na to všimně? No, ne. Asi. Ne, overpass. Overpass, ne, spíš. Je. Yeah. Já to no. Mám ho, máme kolo, aspoň jedno. Možno. Odzadu asi, ne? Ano tak, mi ho nemůžeš nechat? Můžem.
Aha. Tak ja som sa vykokotil. Co? Ja som sa takú... To ťa zatriaslo. Si sa priposral, nie? Jo. Píš. Počkej, bomba! Skoro som ťa saveol. Skoro, skoro. Pekne. Alebo si mňa saveol. Víš co? Ty chodíš prvý, ja chodím poslední. Jsou mě. Teda jeden byl mě. Teď se nejsem jistý, jestli. Cheater minus 14. Na plente. Máš bombu. Sadě to ti možno pojde. Pekná. Motherfucker. Zdeme god s tým diglom. Vyvával, hele, vyvával. Ty kúpim skin na digl. Ja mám. Aha. Light rail. Tak je ten nízko rozpočtový blaze? No, ten, no. Jo. Ale asi by sme měli hrát, víš co. A mě by hýdat to tam vzadu, protože ale neprej. Teraz sa stream to začne dávať kokotiny. No, istý kokot. Pekne. Na 8 pokus, ale pekne. Na 8? Si to počítal? Neviem, som typol. Na, asi tak na čtvrtý. Hodíš mi niečo? Nejaká yeah. Pamasa alebo OMP? Niečo? Hodím niečo do výbor. Aha. On tam fakt byl. Pekne. On tam fakt byl, ty vole. To se jenom trošku podívám, on tam fakt byl, no. On tu je. Pit. Kurva. Mám málo. Dostal hit. Tak je jumpshot. Že si mu šupol. No, jumpshot. To nemá nic cenu, vole. Teraz už nie, v tejto chvíli. Jeden chodí jak no, retard, vole, další se točí oni jak píčo. Oni si sice dostanú ban, ale... vieš jak. Dajú druhý účet a idú zase. Nevadí im to, lebo Valve to vyriešilo takto, no. To nemá... A víš co, pojď AFK, budeme se točit. Plus right, ale... To je na to. Ne? Ale jasné. Kurvy pojebané, vole, toto. Už si koupím ten Prime. Dal som im report tu aj na Steame. Ano. Ale to je... Na piču, ty. Ale čo ti to pomôže? No. O dvoch čitrov menej, o dvoch čitrov viac. Zase. Spíš o 5 mega zase. Čak ale o dvoch čitrov menej, lebo ich bannú a o dvoch čitrov viac, lebo si ich dajú druhý účet. Takže je to úplne jedno. I believe I can fly. Kurva. Wow, ešte si nedopadol, ten je dobrý. Vidíš, umím lítať. Si sa rozbil ešte aj o vzduch, vidíš? Keď vidíš. Si dobrý. Takový píče, víš co, poď plus right a necháme to pejte. A tak to už je jedno kolo, nie?
Už pomedovať. A tak jo, poďme. Ale ich to normálne baví, chápeš? Oni teraz... Vyhrali sme! My sme dobrí. Jožko. Jožko. Kurva. Co to dělali? ETF? Ak to nebude ty 14 lajkov, jak sme sa dohodli? No, tak... Tak hovno bude. Hovno bude, presne. 14 lajkov na 4. časti, 12 na 3. Dáme 11 na 2. a 10 na 1. OK. Nie, dajte 15 na 1. Prvá je vždy taká pilotná, dajte 15 na 1. Jo. Presne tak. 15 na všetkých. My to pekne zvyšujeme, počúvaj. Ty to navyšuješ. Ty to navyšuješ. A ty to navyšuješ. Ale keby to reálne dali. Uvidíme. Je to fakt možné. Uvidíme. Lebo ja som raz hecol, vieš, že či tam dali 12 lajkov a dali 18, vieš, takže to je také, že... Počkej, ty už tam máš 18 lajkov. Nie na tom. Na niečom inom. Na, tuším, prvej Far Cry 5, teraz je tam nejakých 27. Aha. Lol. How do you do, spiedala jebre pizdu, neby mne díky chuju, spadla bomba oluju. How do you do, you do. Počkej, to si zpíval ty? Tamto? A jo. Bí ruský, to si fakt zpíval ty? Nie. Jo jo. To zas nie. To si zpíval ty. Ora, je to pekne. Ten tvůj zlásíš to. Galil, to je troll zbraň strašně. Že jo. Ale když mám na něj. V okně je druhý. Flešujem. Ok. Dík no, flešil si ma. Pohodě. Na poslední náboj jsem ho zabil, no. To jsem měl v USPčku. Počúvaj, dostrelíš mi okno? Jo, vidím. Ty škaredý prasiak. Ďakujem. Dík. To je tak troll, to je tak... Hej, sláva vole. Hodre na hnedom. Je tam bomba. Nice. To som ani nechcel. Ja som si zobral akurát granát do ruky. Pojde. To mňa nejak vystrelil a zobral granát do ruky a no... Vyšlo to. Aj druhý je niekde pri plente. Tak nie, tak bol nasolený. No. Mám minus tak 40. Počkaj. Čakaj, nepikuj ho. Jasne. Gacha, bitch! Za vlakom. Piči si. Tam vzadu. Gacha, bitch! A vidíš. Pekne. Od vzadu, jo, fakt. Lol. Sick. Z otočky dostal. Mám ho, máme kolo aspoň jedno. Možno. Odzadu asi, ne? Ty bejter! Mi o ňom žiť nechal? Môžem. Pekne. Pisto, ty chodíš prvý, ja chodím posledný. Pekne, ešte jedna. Nice. To bolo cringe. Hážem ti bombu. Aha, on tam fakt byl. Pekne. On tam fakt byl, ty vole. Zvonil, trošku půjde, on tam fakt byl. Tri okně jeden. Mrtvý. Umě ty pek!
WTF? Mrtvý jeden? Dvaja. Dvaja. Oha. Presne o tom som hovoril. On je idiot. No, dal som púku, no. To... Máš asist. No, asist. To stačí. To je tak troll!